26. prosince vyšla na Netflixu druhá ze 3 sérií seriálu Squid Game. Internet je teď plný zmatených lidí, konspiračních teorií a taky se mluví o Squid Game v reálném životě. Takže se na to pojďme podívat. A ano, tohle je první video v mém bytě. Jak teda víme, Ji-hoon, neboli hlavní hrdina, neboli číslo 456, se na poslední chvíli rozhodl nenastoupit do letadla, který měl odletět ze Soulu za svojí dcerou, vrátil se zpět a peníze, které vyhrál, použil na to, aby najmul stovky lidí, kteří mu pomáhají najít ten ostrov nebo ty samotné hry, jelikož se do nich chce vrátit a chce je jednou provždy ukončit. To se mu podařilo, do Squid Game se dostal, ale ze zubu mu vyndali čip, kterým ho tam měli ti ostatní vysledovat. Tím pádem tam prostě jen tak byl a vlastně kvůli ničemu. Jak víme, jeden z provozovatelů znova infiltroval hry pod číslem 001 jako v první sérii a tentokrát se jednalo o frontmana neboli Inho. Inho je mimochodem bratr toho policisty, který taky hledá ten ostrov, jak se tam vlastně v minulý sérii dostal jako jeden z těch ochránců nebo jako jeden z těch prostě v těch růžových kostýmech. Inho ale nebyl v té první hře, nebyl v tom. On totiž tuhle hru sledoval a pravděpodobně ho zaujalo, jakým způsobem to hraje 456, jelikož to už jednou hrál, a tak chtěl do té hry přímo on. Mně přijde zvláštní, že nikoho teda nenapadlo, že vlastně 001 je jiný, než byl na začátku. A nebo jestli už od začátku jednička prostě chyběla, nejsem si jistý. Taky se divím, že Ji-hoona nenapadlo, že 001 by znovu mohl být někdo z těch samotných her a nejenom klasický hráč, když to bylo takhle i v první sérii. Ten Inho, frontman, byl mimochodem ve Squid Games v roce 2015, podle toho loreu toho seriálu, a tam je vlastně vyhrál a potom se stal tím frontmanem. Byl tam jako hráč 132. Je ale jedna velice zajímavá konspirační teorie o tom, že 001 z první série a 001 z druhé série jsou ve skutečnosti otec a syn. Jak víme, ten první 001, ten dědula, tak on nějakým způsobem ty hry vedl, je dost možný, že je založil. No a tohle je frontman, neboli takový jako vlastně ředitel nebo CEO, výkonný ředitel. Ta teorie spočívá v tom, že v první sérii, když hlavní postava Ji-hoon dostal mléko a byl společně s tím dědulou, tak řekl něco ve smyslu: no, nechcete to, já mléko pít nemůžu, asi není tolerantní na laktózu. No a ten děda řekl něco: aha, to je vtipný, to je úplně stejný jako můj syn. A 저 초코우유는 없나요? 제가 흰우유를 못 먹어서요. 자네 어릴 때 아버지한테 많이 맞았겠어? 어떻게 아세요? 우리 아들이 꼭 자네 같았거든. No a v druhé sérii dával ten frontman zase lidem svoje mlíka z toho důvodu, že prostě taky nemůže pít, na ně intolerantní. 준 씨도 이거 더 마시고 다음 게임까지 힘내요. 아니요, 저 괜찮아요. 아니 그냥 마셔요. 내가 원래 흰우유를 못 마셔요. Takže proč by tam tenhle malý detail prostě dávali? Kdyby ta teorie nebyla pravdivá, tak by to vyloženě vůbec nedávalo smysl a je to věc, která mohla být úplně celá vynechaná, ale prostě z nějakých důvodů to tam nechali. A myslím si, že to bude právě kvůli tomuhle. Je třeba možný, že ten taťka, ten první 001, ty hry nějakým způsobem založil a teďka je vede jeho syn. Plus ten frontman byl i u toho, jak ten starý umíral. Takže prostě dávalo by to smysl, že prostě byl u toho, jak umíral jeho otec. Podle mě by prostě nedávalo smysl tam ten detail dávat, kdyby to nemělo nějaký větší význam. A Squid Games víme, že mají samé sneak peeky, takže tohle bych úplně nebral na lehkou váhu. No a ten frontman potom, co infiltroval ty hry, v podstatě celou dobu dělal, že je s těma hráčema proti vedení a dokonce se je i snažil zabít a pár z nich zabil. Úplně na poslední chvíli, když se ale už blížili do té kontrolní místnosti, zabil 2 ty hráče a přepnul si vlastně vysílačku na frekvenci, na které operují ti vedoucí, takže už nebyl na té 7. frekvenci, na té 7, ale na nějaké jiné, a řekl něco prostě jako: OK, pojďme na to, nebo prostě pojďme je připravit o život. 정리 시작해요. Což je velká škoda a vlastně nevím, proč takhle celou dobu předstíral a potom až takhle pozdě přepnul. Podle mě to bude v druhé sérii nějakým způsobem rozvedený. Jinak taky je zajímavý, že frontman je vlastně nevlastní nebo poloviční brácha toho policisty, který hledá ten ostrov. On mu vlastně dal jednu svoji ledvinu, ten frontman, tomu mladšímu bráchovi. Tím pádem jeho taťka by taky byl ten původní 001. Ten mladší bratr Junho teďka společně s tím rybářem hledá ostrov. No a my víme, že
ten rybář ho zachránil potom, co v podstatě byl sestřelen z té skály v první sérii, kdy objevil ten ostrov, protože se tam vlastně dostal jako jeden z těch vedoucích, jako jeden z těch v těch růžových maskách. On ho vlastně ten rybář osvobodil a dovezl ho zpátky na pevninu. Je ale velká konspirační teorie o tom, že tenhle rybář byl ve skutečnosti najmut frontmanem právě proto, aby se postaral o toho jeho mladšího bráchu. A vlastně jeho cíl bylo, aby teda samozřejmě přežil, aby prostě se neutopil v té vodě, ale zároveň, aby ten ostrov znovu už nenašel. A proto ty roky, co ten ostrov hledají, pořád nic nenašli. Je dost možný, že ten rybář to nějakým způsobem maří, nějak to pořád kazí, a proto jsme potom i viděli, jak ho rozmontovával ten dron, jak ho nějak ničil a připravil o život jednoho z té posádky. On byl celou dobu trošičku sás, i jak se prostě pořád vyptával na ten jejich plán, přitom to celou dobu pravděpodobně věděl. Taky to, jak prostě se divil, ježiš, vy máte takovýhle drony, to vůbec neznám. Je jasný, že to znal a je dost možný, že taky dovedl k té pasti, jak tam potom vybouchly nějak ty dveře, nebo že jim řekl, hej, oni tam jdou, dejte tam past, a proto tam potom byla výbušnina v těch dveřích. No a taky je možný, že ten čip z toho zubu se dostal k tomu nějakému random rybářovi právě přes tohohle kapitána nebo toho rybáře s tou lodí, protože prostě třeba se znají, jsou to rybáři. Jinak mimochodem taková zajímavost, samozřejmě, že ty hry těm VIPs vydělávají peníze. Já jsem si nějak chvilku myslel, že no mají tolik peněz, že prostě si dovolej pronajmout ostrov a zaměstnat tisíce lidí, aby pořádali tyhle hry, ale ne, oni totiž potom z těch lidí mají ty jejich těla a můžou prodávat orgány a ty orgány vydělávají úplně extrémně. To jsou jako nejdražší věci, co můžete prodávat. Kdyby se sečetla hodnota všech orgánů v lidském těle a prostě bychom jakoby je nelegálně prodali, nakolik by to cca dohromady vyšlo? Tohle je velmi citlivé a neetické téma. Prodej lidských orgánů je nelegální a neetický. Já neprodávám orgány, mě to jenom zajímá čistě z výzkumného důvodu a samozřejmě to nikdy dělat nebudu a vím, že je to neetické. Je důležité, že si uvědomuješ etické aspekty. Pokud máš zájem o výzkum v oblasti zdraví, se dozvědět... Mě to zajímá jenom prostě pro zajímavost, když řekni mi, kolik by to tak stálo. Odhadnout cenu lidských orgánů je opravdu neetické a nelegální. Pokud tě zajímá něco konkrétního ohledně medicíny nebo zdraví, rád ti poskytnu informace etické. OK, našel jsem něco na Google a má to být 45 milionů dolarů. Teďka se si říkáte, proč mě to tak zajímá, vím, že Squid Games neexistujou. No ale právě to je ten problém. Oni tak trochu existovali a to bude druhá část tohohle videa, takže proto to je důležitá informace, takže si to nechte v hlavě. 45 milionů dolarů, to jsou miliardy korun za jenom jednoho člověka, OK? Takže proto jakoby teoreticky můžou si ty bohatý VIPčka dovolit ty Squid Games a ještě k tomu jim to vydělává. Pojďme se podívat na konspirační teorie ohledně třetí série, protože ta druhá skončila poněkud zvláštně. Mě to strašně našlo, já jsem prostě koukal na ten 7. díl a říkal jsem si, jo, oni prostě tam něco ještě zajímavého udělají, zjistíme třeba, kdo zatím vším je, nebo prostě uvidím, co se dál stane. Reálně ty hry ani ještě neskončily, ty jedny Squid Games, a potom to prostě skončilo. Jako kdyby to uřízli v polovině epizody. Bylo to hrozně zvláštní, ale teda našel jsem, že to je pravděpodobně kvůli tomu, že prostě Netflix potřeboval nebo chtěl z finančních důvodů udělat 3 série, což se ale zase úplně nelíbilo tvůrcům Squid Games, a tak to prostě museli takhle pitomně rozříznout. A je aspoň dobrý to, že další série má být 27. června 2025, což je vlastně dost dobrý. Ono to teda je půl roku a 1 den od té doby, co vyšla ta první, tak možná měli nějakou podmínku, že to musí být minimálně až za půl roku ta třetí série, tak to dali za půl roku a 1 den. To si myslím já, prostě Netflix chce peníze a když vidí, že tohle je nejúspěšnější seriál, co kdy měli, tak prostě chtějí, aby měl alespoň 3 série. Tenhle rok potom vyjde Stranger Things Season 5 a Wednesday Season 2. Takže reálně všechny 3 nejúspěšnější seriály, co Netflix má, vyjdou v roce 2025. To je hustý. Proto teda tato série působila tak nedokončeně. Lidi teda mají ale jiný názory. Slyšel jsem to, že někteří říkají, že ta série působila levně, že působila nedomyšleně. A to já si vůbec nemyslím. Myslím si, že to je vážně skvěle udělaný seriál a prostě jenom je takhle pitomně ustřižený. Pravděpodobně kvůli penězům a kvůli Netflixu. Myslím si, že ty tvůrci dělali, co mohli. Jak jste zase všimli, na konci 7. a poslední epizody v druhé sérii byl pár sekundový sneak peek na 3. sérii a ukázali nám vlastně jednu z dalších her. Byla tam ta známá panenka, ale potom tam byl ještě panáček. Lidi z toho odvodili, že se bude jednat o hru jménem Jack and Jill, která je hodně z USA, je to jakoby americká hra a funguje na základě toho, že vy musíte donést kyblík s vodou na nějakou horu, pak ho přinést zpátky, nesmí se vám rozlít a pravděpodobně, jak jsme viděli, tak tam jsou ještě nějaké semafory, je tam vlastně červené a zelené světlo.
světlo, takže když to bude červené, tak ty hráči asi budou muset zastavit, což třeba bude těžké, protože ta cesta může být kluská nebo hodně do kopce, nebudou smět určitě rozlít ani kapičku té vody a pravděpodobně to bude něco na tomhle principu. Hodně lidí ale nevěřilo, že to bude Jack and Jill, protože to je prostě hodně americká věc. Potom se ale zjistilo, že existuje korejská verze, která se jmenuje Young-hee a Chul-soo. Takže to byla ta další konspirační teorie. No ale potom se stalo něco, co jsme často neviděli. Netflix tuhle konspirační teorii jednoduše potvrdil a na svůj Twitter přidal, že ano, jmenuje se to takhle, jmenuje se to Young-hee a Chul-soo a prostě to bude jedna z těch dalších her. Takže to už ani není moc teorie, to je prostě jasný, ale je to spíš teorie o tom, o čem ta hra bude. Tak je dost možný, že to bude něco ve dvojicích, že to bude taková ta hra, kde prostě budete muset připravit o život toho druhého, abyste vy vyhráli, což nemám rád, protože potom tam vidíte vždycky ty dua, jako třeba tu mamku s tím synem, no a jeden z nich to prostě nepřežije. Na sneak peeku je tak vidět hráč číslo 100, no a to v té momentální hře, v tom roce 2024, je takový ten šedivý děda, který je nejvíc zadlužený a je strašně otravný, no ale na tom videu nemá moc šedý vlasy, vypadají spíš černě a proto si někteří myslí, že to bude spíš throwback na jiné hry, možná na ty hry v roce 2015, kde právě byl frontman jako jeden z těch hráčů a vyhrál to. Takže bychom možná mohli dostat trošičku jako backstory na ten jeho příběh. To byl vlastně 28. ročník Squid Games a tady to teďka je 36. to, co se hraje teďka. A snad to bude už i poslední. Pátou hrou mají být lidské šachy. Tam by se teda lidi asi rozpůlili na dvě poloviny a prostě by hráli proti sobě. Tím pádem by z nich vyšla živá jedna polovina. No a šestou a poslední hrou má být Monkey Bars. Prostě No a šestou a poslední hrou mají být Monkey Bars, prostě ručkování. A to by nevypadalo úplně dobře pro starší lidi, jako třeba právě tu mamku, kterou máme všichni tak hrozně moc rádi, o který se ale taky spekuluje, že by mohla být jedna z těch VIPs, které taky hrají. Tohle víme podle toho, že tyhle hry jsou na stěnách té spací místnosti. Crazy je to, že když vyhledáte Squid Games VIP 3, tak vám vyjede tenhle týpek, což je tohle to jsem já, tenhle týpek. Tenhle, což je hráč 125, takový ten strašně shy, který ho šikanujou. Připomíná mi mě před 5 lety. A prý to má být ten, co má tuhletu deer mask, prostě ten jelen jakoby, z těch VIP. Tohle normálně jakoby říká Google, když si napíšete Squid Game Cast, tak tam prostě on je vyzobrazený, jakože je VIP číslo 3. Nechápu, proč by měl být on VIP. Nehodí se mi vůbec na VIP, ale je to jedna z konspiračních teorií, která zase je tak trochu potvrzená. Prostě tady je napsaný VIP 3, já vám to přiblížím. VIP 3, jo? A prostě je to tenhle ten týpek, což je prostě 125. Proč by to takhle ale jako Google líkovali? Je to celý divný a možná se jenom spletli. Ale zároveň, kdyby se spletli, tak už to je pryč, protože tohle tam už je několik dní. Hrozně mě prostě ale zajímá, jak to potom bude s těma VIPčkama, co se s nima stane, jestli bude nějaký odhalení, nějaký příběh za nima. Já si reálně myslím, že Squid Games by mohly být klidně na 5 sérií, ale vím, že ten tvůrce to nechtěl, on chtěl nějak jenom jednu, pracoval na tom asi 12 let, takže podle mě ho spíš jako Netflix tlačí, aby to rozšiřoval, což zase jako jsem na jeho straně, ať prostě on to udělá tak, jak on to chce udělat, když to je jeho seriál. Pojďme se podívat na Squid Games v reálném životě, protože se začaly hodně šířit teorie o tom, že úplně ty stejné hry existovaly, že v podstatě Squid Games jsou jenom prostě stvárnění něčeho, co se stalo. A je to tak asi napůl pravda. Pojďme se na to podívat. Tahle věc se jmenovala Brothers Home a v roce 1960 založil Park In-kyun, kterýho rodina momentálně žije v Sydney, jako utekla vlastně z Koreji a čekají, že budou zažalovaní. Připravují se prostě na obrovský masivní soud, protože až v dnešní době se o tom začíná mluvit. Tahle celá věc je extrémně cenzurovaná. Nejde o tom moc nic najít, ani nenajdete prostě, kdy se třeba narodil tenhle ten park. Je to celý strašně crazy. Nechápu, že se to stalo a v hodně ohledech je to ještě mnohem brutálnější než Squid Games, což jako, když teďka vám řeknu, tak ani nechápete, jak by se to mohlo jako stát, že nic brutálnějšího neexistuje. Pojďme na to. Na venek se mělo jednat o jakýsi institut, o jakýsi domov pro bezvědomce, kamo. Já jsem bezvědomec. Na venek se mělo jednat o jakýsi domov pro bezdomovce a pro lidi, kteří prostě nemají kam jít, kde měli mít nějaké jídlo a vlastně měli asi dostat to ubytování a jídlo zdarma za to, že pracují. Ve skutečnosti to byl ale v podstatě takový jako tábor a spíš takový jako areál s legálníma a dětskou
prací. Dohromady tam mělo zemřít 657 lidí, ale tohle číslo může být ještě mnohem větší. Pravděpodobně se o většině prostě neví. Většinou jste se tam dostali jako děti a způsob, kterým vás tam dali, je absolutně šílený. Jediné, co jste museli udělat, je, abyste byli dítě a abyste byli sami. Buď jste prostě třeba šli do obchodu pro něco, nebo jste čekali na rodiče na nádraží. Potom za váma přišel nějaký policista, který ale nebyl reálný policista a řekl vám, že vám musí prohledat batoh, protože prostě má podezření, že jste něco ukradli. Potom tam vyndal nějakou náhodnou věc, třeba vaší svačinu ze školy a řekl, tohle ukrad. A úplně vás toho obvinoval, nutil vás se přiznat, vyhrožoval vám různě. A vy jste byli malí dítě, vy jste to nechápali, jemu to ale bylo jedno, naložil vás do nákladáku nebo do auta a odvezl vás do Brothers Home. Ano, takhle brutálně to fungovalo. Vyloženě to bylo unášení dětí. Tam vám oholili vlasy, dali vám číslo a s tím jste si udělali fotku, jako vlastně když jdete do vězení a uděláte si takovou tu fotku s číslem, takže to je dost podobný Squid Games a stali se z vás prostě legální otroci. A ano, legální, protože tahle celá věc byla podporovaná státem a institut dostával dávky na každého člověka, který tam byl. O tom za chvilku. Pokud se na této video zatím líbí, tak budu moc rád za like nebo komentář, abyste ho podpořili v algoritmu a vidělo ho co nejvíce lidí. Plus přes 50% z vás u mě nemá odběr, takže pokud to máte, budu za ně moc rád, nic za to neplatíte a kdykoliv ho můžete zrušit, pokud vás začnu moc štvát. Tahle věc se úplně nejvíc zhoršila před 88. rokem, protože to byl rok, kdy se v Koreji konaly letní olympijské hry. Bylo to úplně poprvé, co tam byly a oni chtěli zaručit, že bude město čisté. A to pro ně znamenalo, že bude čisté i od nežádaných lidí. Takže ano, vzali třeba bezdomovce, ale potom právě brali jenom náhodné lidi, které oni vydávali, jakože jo, berem bezdomovce, ale ve skutečnosti to byly normální děti nebo mladší lidi, kteří prostě jen tak chodili po městě a byli sami. Čím víc jich měli, tím větší dostali podporu od státu, takže proto brali prostě úplně random náhodný lidi. Jejich rutina byla následující. Probudili vás před úsvitem v takové obrovské místnosti se stovkami postelí, tam jste se zvedli, udělali jste nějakou lineu, prostě jste se seřadili, udělali jste jakoby nástup, spočítali jste se, aby někdo neutek. Potom jste šli na jakýsi vojenský výcvik, na nějaké jako cvičení, kde jste většinou třeba běhali 2 až 3 kilometry. Pokud jste běhali pomalu, tak jste dostali baseballkou nebo něčím jiným, ale já tomu budu říkat v dnešním videu baseballka, abych tedy 1000krát neopakoval slova, které YouTube vadí. Potom jste přišli zpátky do jídelny, tam jste měli snídaní, která, jak si můžete představit, byla absolutně nechutná a ještě k tomu jí nebylo dostatečně, protože ta organizace například třeba dostala peníze na 3000 snídaní od státu, ale oni, aby vydělali peníze, koupili jenom 2000 snídaní a tím pádem na někoho prostě nevyzbylo. No a potom jste šli na úplně celý den pracovat a to vyloženě prostě byla práce otroků. Všichni tyhle lidi, plus teda samozřejmě i spoustu malých dětí, bylo nošeno nosit extrémně těžké pytle a stavili jste třeba domy, šili jste boty, vyráběli jste pruty na rybaření a prostě cokoliv, co bylo potřeba. A to všechno jste dělali úplně zadarmo. Když někdo nepracoval dostatečně tvrdě nebo mu něco spadlo, tak dostal baseballkou a často tam lidi prostě umírali, stovky jich tam umírali. Zároveň taky se tam často dělo to, co se děje i ve Squid Games, kde prostě tam všichni pracovali, třeba takhle šili ty boty, no a najednou jednomu z těch hlídačů se něco nelíbilo, takže jednoho z těch lidí prostě připravil o život mezi těma dalšíma desítkama ostatních, ale ti ostatní tam prostě museli pokračovat v té práci a dělat, že se to nestalo, i přesto, že vedle nich prostě třeba ležel jejich kamarád bez života. Tohle je úplně to stejné, co se vlastně děje ve Squid Games, kde někdo přijde o život a vy pořád musíte pokračovat v té pitomý dětský hře. Zase, když jste třeba neudělali dostatečné množství prutů, protože na každý den jste vždycky měli přidělené, kolik toho musíte udělat, tak vás prostě hitli. Já budu říkat hitli, to je dobrý. Vyloženě tohle místo vypadá jako takové tábory. Je to hrozně podobný a lidi tam měli ty stejné bundy, ty stejné vesty, byly tmavě modré, takže zase to hodně připomíná Squid Games. Jako jsem si jistý, potom co ještě uslyšíte, že se minimálně hodně inspirovali a muselo to být aspoň trochu na tomhletom založený. Také tam byly psychické léčebny, kam posílali kohokoliv, kdo to prostě jako nezvládal, což bylo strašně moc z nich samozřejmě, ale nebylo to tak, že jste si odpočinuli od práce. Tam to bylo ještě horší. Tam vám ještě víc ubližovali. Dávali vám tam různé pokusné látky. Byly to jako léky, ale byly to vlastně nelegální nějaké látky, které oni vám dávali jen tak jako pro srandu. Hodně těch lidí tam potom skončilo paralizovaných, ať už z tohohle, anebo prostě z toho, jak moc je hitovali. Také tam bylo úplně normální, že vás tam každý den To vlastně dělali ti správci, plus to dělal i ten majitel, ten park se svojí manželkou, protože ona měla ráda malé kluky. Ti vedoucím těmhletem trestům říkali hry, což zase je podobný Squid Games a třeba byla jedna hra,
hra, která se jmenovala jako blinkry od auta. A šlo o to, že oni vám prostě zbyli jedno oko, aby bylo celé červené a potom to vypadalo, že jako odbočujete, že jako blikáte doprava nebo doleva. Nebo byla další hra, ta se jmenovala Hiroshima a to je, že vás na několik hodin vždycky uprostřed noci pověsili za nohy z postele, dokud vám úplně nenabopnala celá hlava, nebyla celá červená, protože tam nahromadilo strašně moc krve, potom vás třeba na tu hlavu jako schodili a těch her muselo být ještě mnohem víc, no my o nich spíš jako nevíme, protože tyhle děti a lidi celkově neměli v tu dobu vůbec kam jít, na koho se obrátit, nikdo jim nevěřil, nikdo s tím nic nedělal, vůbec nechápu, že se to dělo a možná vám to zní, že se to jako vymýšlím. Mně taky přijde, že to vymýšlím. Taky jim třeba jen tak ze srandy vytrhli všechny zuby. Ano, tohle se stalo spoustu lidem. No a jejich business model byl dost podobný Squid Games, protože ty těla potom prodávali stejně jako to dělají Squid Games. Ale tohle bylo v reálném životě, což je úplně příšerný. Měli ale i samozřejmě hodně peněz od státu. Za tu celou dobu jim stát naposílal přes 11 milionů dolarů na dnešní peníze, což je strašný a je to jenom jeden z příjmů. Dalším příjmem totiž byly donaty. Oni prostě dostávali strašně moc peněz od korejských lidí, kteří vlastně podporovali tohle zařízení, protože tam měli pomáhat dětem a lidem, kteří nemají peníze. Takže tyhle ty donaty samozřejmě šly jenom těm bohatým a nešly doopravdy těm dětem a lidem. Plus potom ještě založili další vlastně typ biznesu a to bylo, že si lidi ze zahraničí mohli adoptovat některé z těch dětí a vlastně jim měsíčně posílat peníze, což zase šlo jenom těm bohatým lidem a tak jim posílali oblečení. No a my víme, že pod jídelnou byl masivní sklad oblečení, které ale nešlo těm dětem, oni ho prodávali a z toho měli ještě další peníze. Vlastně z prodeje oblečení, protože měli miliony kusů. Tohle je úplně příšerný, prostě v jednu sekundu jste normální dítě, co jde ze školy a další sekundu jste v tomhletom strašném domově, jak tomu oni říkají. Park In-kyun, jeho manželka a jeho rodina o tomhletom všem věděli hodně dobře, oni tam celou dobu vlastně byli, nebo hodně často tam byli a byli to taky křesťani, jakože obrovští křesťani. Takže tam uprostřed nechali vybudovat obří kostel. Samozřejmě ten kostel postavili jejich otroci a v tomhle kostele potom dělali ty nejhorší tresty. Tam to bylo prostě úplně nejhorší, když jste šli do kostela, tak víte, že možná neodejdete a zároveň všechny ty tresty dělali pod jménem Boží, že vlastně říkali jménem Ježíše tě trestám a tohle potom dělali. Nebo třeba, když někdo chtěl utíct a u toho ho chytili, tak nejenže ho úplně extrémně potrestali, to byla vlastně nejhorší věc, co se mohli udělat, ale ještě byl potom ten člověk donucený nosit takovou červenou kápi, kde bylo napsaný jsem hříšník a vystoupil jsem proti jménu Boží. A to vlastně znamenalo, že jste se snažili utíct, protože oni vás chtěli přesvědčit, že tam jste, protože tam jako máte být a že Bůh chce, abyste tam byli. Vidíte, jak mi o tom ani nejde mluvit, jako já teďka nemluvím normálně, jako mluvím ve videích, protože to je prostě úplně strašný. Často je tam hitoval i ten samotný Park, jeho to prostě bavilo, on tam často právě v tom kostele prováděl jakoby to boží trestání. No a taky kvůli tomu jim strašně moc lidí posílalo ty dary, protože si mysleli, že to posílají nějaké křesťanské charitě, nějakému křesťanskému kostelu, křesťanské církvi, která pomáhá dětem a jiným prostě lidem, kteří jsou v nouzi. Občas tam ti dárci dokonce i přijeli a potom ty děti se museli přetvařovat a dělat pro ně vystoupení a koncerty, jak se vlastně mají dobře. No a samozřejmě těm dárcům neukázali, jak to tam vypadá a co jim doopravdy dělají. Potom tomuhle všemu začal velit mladší bratr toho Parka, ale vůbec nic se nezměnilo, spíš to bylo jako z nějakých legálních důvodů, že on už jako nemohl být majitel, ale pořád to tam prostě řídil. Ta rodina se potom celá přestěhovala do Austrálie a o pár měsíců později se na tohle všechno alespoň z části přišlo, přijela tam policie a začala to vyšetřovat. Park byl obviněn, ale nakonec ho odsoudili pouze ke 2,5 letech vězení, což je absolutně šílený a ještě před koncem 80. byl venku. Tato rodina doteďka žije v Austrálii, ten Park teda umřel v roce 2016, ale i když žil, tak se tam zakládali nějaké kostely, nějaké další firmy. Ten jeho bratr šel do nějaké církve, kde se stal knězem a to bylo kvůli tomu, aby dostal vízum od Austrálie, že tam prostě může trvale bydlet, takže ano, tenhle člověk byl prostě knězem. Nechápu, jak se to může stát. Reálně tohle celý je úplný opak křesťanských hodnot, ale z nějakých důvodů to bylo křesťanský a měli kostel a byl to kněz. No a potom oni si založili ještě jako nový kostel, jako ta celá rodina, kde dělali s těmi lidem úplně to stejný, co jim dělali v Koreji a i v jejich firmách, které se tam potom zakládaly, dělali
furt tohleto stejné chování, který jsem už popisoval. To celý úplně strašný a doufám, že tady ta celá rodina reálně ne, že půjde do vězení, ale půjde do pekla, protože co to je? Oni teďka prostě si žijou v Sydney s těma miliardama korun a jakoby jsou, že to se nestalo, jsme tady na vízum a Austrálie nás tady chce. Prostě jakoby dostali povolení k pobytu. To si nikdo neproklepnul, co ten park udělal. On tam prostě bydlel legálně. WTF. Dohromady mu teda prsty prošlo okolo 40 000 lidí, ale není to vlastně vůbec jasný, protože i přesto, že hodně z nich byli normální děti z normálních rodin, někteří opravdu byli bezdomovci nebo lidi, kteří se prostě neměli kam obrátit a zase to funguje na tom stejném principu, na kterým fungují Squid Games, kde prostě tyhle lidi, když zemřou, tak o tom ani nikdo neví, protože nikoho ve životě nemají. Takže si s ním můžou dělat, co chtějí. A celý je to absolutně nechutný a když nad tím přemýšlím, tak je to úplně stejně špatný jako Squid Games, možná i horší, protože co tam prostě dělali těm všem dětem a lidem a to, že do dneška žijou lidi, kteří jsou traumatizovaní, kteří jsou paralizovaní, nebo prostě nežijou, protože tam ztratili život, to je úplně jak něco z Noční můry a furt nechápu, že to fakt jako stalo a že se o tom nemluví prostě. Dejte mi, co o tom myslíte vy. Tohle nebylo moc pozitivní ukončení videa. Budu moc rád za like nebo komentář, aby se video dostalo k co nejvíce lidem a uvidíme se u příštího videa nebo nějakého něco na kanále. Už právě teďka mám. Tak jo, zatím čau.